Hezký den, milí diváci Petra Show, já vás zdravím opět z kliniky estetické medicíny Petra Klinik a mým dnešním velmi vzácným hostem je ministr zahraničních věcí, pan Tomáš Petříček. Hezký den, pane ministře, vítejte. Hezký den vám i divákům. Sledujete Petra Show. Já jsem přesvědčen, že jsem zbalil manželku. Manželka je přesvědčená, že vlastně to byla ona, kdo byl strůjcem našeho vztahu. Ze studentské lásky se stalo už poměrně dlouhé manželství. Myslím, že nejsme italská domácnost, ale taky jsme schopni jako se někdy trochu pohádat. Já jsem připraven se nechat očkovat jakoukoliv vakcínou, kterou schválí naše Evropská léková agentura. Pane ministře, tak co uděláme s tím Hamáčkem? Já Honzu Hamáčka znám léta. Já jsem se jenom rozhodl, že sociální demokracie potřebuje změnit styl, potřebuje změnu. Já nabízím slušnou politiku, politiku, která je založená na tom, že lidé se mají bavit a hledat společná řešení. Když hovoříte o tom stylu, v čem byste šel jako první den jako předseda ČSSD oblečen na schůzi? Já se přiznám, že to máme jednodušší. Máme prostě pracovní uniformu, nemusíme ráno o tom moc přemýšlet. V tomto to ženy mají určitě složitější. A co vy nejraději oblékáte? Přiznám se, že mám nejradši sportovní oblečení, ale to do práce si moc nevezmu. A takové ty teďko v době covidové známé a velmi oblíbené tepláky. Nosíte taky někdy tepláky? Pro naše divačky musíte říct. Jako... Mám jedny tepláky doma. Nosím je a občas dostanu vynadáno, že je nosím. Vaše žena je velmi sympatická, musím prozradit, že se známe. A kde jste se vlastně seznámili? My jsme se s manželkou potkali při studiích na Fakultě sociálních věd tady v Praze. A ze studentské lásky se stalo už poměrně dlouhé manželství. To znamená kolik let? Nedávno jsme oslavili 15 let. 15 let. A děti máte? Ano, máme dvě děti. Jsou skvělí, i když někdy zlobí. Máme dceru, která chodí do třetí třídy a předškoláka. Takže tam já se ještě dostanu, protože já mám sama tři děti a zeptám se určitě na distanční výuku, jak to zvládáte. Ale ještě se vrátím k manželce, protože jako ženu mě zajímá, kdo koho zbalil. Já jsem přesvědčen, že jsem zbalil manželku. Manželka je přesvědčená, že vlastně to byla ona, kdo byl strůjcem našeho vztahu. Aha. A jak to tady je ve skutečnosti? Já si myslím, že tam prostě přeskočila jenom jiskra. A potom vy jste studoval teda, říkal jste sociální vědy a představoval jste si v té době, že byste byl tedy politikem? Samozřejmě mě politika bavila, já jsem se o politiku zajímal ještě na střední škole, kdy jsme třeba s kamarády jezdili na debatní klub třeba do Písku, do Litomyšle, do různých měst, vlastně jakoby, kde se potkali středoškoláci, diskutovali o různých tématech, takže... Debata je součástí politiky samozřejmě. A o to, co se děje ve světě, jsem se zajímal od malička. Vlastně možná od chvíle, co jsem dostal několik prvních knížek jako světě, Atlas. A potom jsem rád, že třeba naši kupovali noviny, takže jsem poměrně brzy začal číst i noviny. Ale to, že bych někdy třeba byl ministrem, to jsem v té době určitě jako neměl v plánu. A rodiče byli někdy v politice? My jsme s otcem do veřejné funkce vstoupili prakticky ve stejnou dobu. Otec je lékař a teď je zastupitelem na malé obci kousek od Rokycan. A nerozmlouval vám to? Neříkal třeba do politiky neléz? Je to nebezpečné. Babička vám to říkala. A když jste byl potom jmenován ministrem, tak měla radost, byla na vás pyšná? Já jsem, myslím, že ano, ale také měla hodně obav. Oni ty babičky to tak mají, že ano, že ta politika... Tak babičky určitě vždycky mají na srdci dobro svých vnoučat a asi se možná taky bála, jak to bude snášet rodina, no a manželka, jak budu doma často. Co manželka, ta vás velmi podporuje. Manželka mě podporuje, jsem velmi rád. I protože studovala vlastně podobný obor jako já, tak o politiku se taky zajímá, i když neaktivně. A když se snažím být s nimi nějaký čas, trávit s nimi aspoň nějaký víkend, tak myslím, že tím trochu kompenzuju tu podporu, kterou od nich mám. A to není jenom, že doma se stará o děti, že i v této těžké době
mám možnost se plně soustředit na práci. Takže to je určitě něco, co je nedocenitelné. Já jsem za to hrozně rád a chtěl bych i tímto poděkovat. Už tak to máte úplně krásné teďko vyznání na kameru. Nedávno byl Valentín, tak to bude trošku ještě jako k tomu jako dát. Co jste jí koupil Valentínovi? No, mám tam ještě jeden rest. Jo, takže dobře, tak o tom nebudeme hovořit. Co jste dostal vy na Valentína? Manželka má taky ještě jeden rest. Taky, dobře. Prosím vás, vyrovnejte to, ať můžeme potom, když ten díl poběží, už vědět, že je u Petříčku všechno v pořádku. Děkuji. A teď se vrátím k těm dětem. Já mám teda 3 doma syny na distanční výuce, vy máte teda 2 děti na distanční výuce. Jedno. Jedno, jak to zvládáte? Zatím se snažíme zvládat to, jak to jde. Není to určitě, ale plnohodnotná náhražka, když děti mohou být ve škole. To hlavně asi chybí jim, ten sociální kontakt, chybí jim kamarádi. A je pravdou, že rodiče, když se věnují dětem hodně, tak roli učitele nemohou plnohodnotně zastoupit. Některé věci máme i nyní problém trochu už vysvětlovat. A to dcera chodí do 3. třídy. A co vám dělá největší problém? Fyzika nebo zeměpis? Nebo co já třeba u sebe vidím? Já se přiznám, že mě osobně třeba čeština. Čeština. A to mě teda taky, protože to jsou skutečně někdy úlohy, že to si říkám, že to se nedá nikde najít. A jinak si říkám, jak ty rodiče ostatní mohou třeba vysvětlit takové ty speciální předměty, a tak u vás teda jenom čeština, jinak to všechno. Naštěstí my přece jenom v té 3. třídě máme v některých oborech nebo v některých předmětech pouze základy, takže to se ještě snažíme držet krok. Ale předpokládám, že třeba u starších dětí už i ty rodiče můžou mít problém vlastně s tím, co ve škole probírají, protože řekněme si na rovinu zapomínáme. A nevím, jestli bych byl schopen třeba vysvětlovat středoškolskou fyziku nebo chemii. Ono to jde také dopředu, že když my jsme se učili, tak to bylo něco jiného, určitě, než je to dneska. I jiné metody, my to třeba vidíme v matematice, že přece jenom my jsme se učili podle jiným způsobem matematiku, než se učí dcera. Bavilo by vás dneska být ve škole? Mě ve škole vždycky bavilo. Jsem byl trochu věčný student, mě studium bavilo a i proto jsem třeba kromě studia v Praze, tak odjel do zahraničí studovat, prožít si tu zkušenost a to všem vřele doporučuji. A co jste studoval v zahraničí? Já jsem studoval v Velké Británii mezinárodní politickou ekonomii. A když jsme byli v Bruselu, když jsme tam pracovali, tak při práci jsme ještě studovali s manželkou rozvoj a studia. Takže jste už tam byli zase s manželkou spolu? My jsme byli společně s manželkou v Bruselu i v Anglii. Takový příklad té krásné rodiny. Tak Je to dobře. je to ale neustále úsilí asi na obou stranách. Je to otázka také nějaké tolerance. A co má člověk dělat pro hezký vztah? Aby mu fungoval i v takhle vysoké funkci. Na to asi neexistuje nějaký jednoduchý recept. Myslím, že to hodně o nějaké vzájemném pochopení, toleranci. Nikdo není dokonalý, děláme spoustu chyb a otázka také třeba počasí odpustit. A někdy také nechat tím emocím volný průběh. A to je správný, to s váma naprosto souhlasím. To asi třeba myslím, že je úplně základ. Myslím, že nejsme italská domácnost, ale taky jsme schopni jako se někdy trochu pohádat. Tak to my máme hroznou i velkou radost teď vlastně s našimi diváky. A kdy jste třeba schopni se pohádat? Řekněte nějakou situaci, něco takhle pro nás ženy. Já myslím, že to přece nebude na dobře. Dobře, tak jo, tak dobře. Nemám souhlas manželky. Ano. Ještě mi povězte k dětem. Necháváte děti na sociálních sítích a na počítači, nebo máte nějaké pravidlo, třeba po hodině to stopnu? Nenecháváme. Máme přece jenom poměrně přísný režim. Teď jsme teda v době, kdy jsme jako celá rodina byli s covidem doma, trochu rozvolnili a dětem jsme umožnili se koukat přece jenom s nějakými, jak volněji na pohádky, ale jinak poměrně přísně a třeba možnost koukat se na seriály nebo pohádky mají pouze v neděli po obědě. A snáší to dobře? Žádné scény doma nejsou? U nás by to bylo teda u toho jednoho syna takové vachrlaté, ten by se hodně zlobil, ale samozřejmě, jaké se to snažíme držet v těch kolejích. Tak uvidíme teď, až se budeme vracet zpátky k tomu původnímu režimu. Po tom, co se vrátí děti do školky, syn se vrátí do školky a dcera bude muset se doma učit. Ale snaží to dobře. Já jsem třeba rád, že dcera je knihomol, má ráda chvíli pro sebe, kdy si v pokojíčku vleze s knížkou do postele a čte. Její nejoblíbenější místo, kromě školy, asi je městská knihovna, kterou máme za rohem. Tak bude asi po vás s manželkou úplně evidentně.
Nevím po kom, jestli po mně nebo po manželce, ale jsem rád. Doporučil byste jít do politiky? Já jsem v tomto směru přesvědčen, že rodiče by neměli děti tlačit do nějaké profese nebo nějakým způsobem jim předurčovat to, jakou práci budou dělat. Mm-hmm. Měli by se svobodně rozhodnout. Dát jim tu možnost, aby prostě měli svobodu tu volbu udělat, pomoci jim, ale já jsem rád třeba, že otec, který byl lékař, mě nikdy netlačil do toho, abych šel studovat medicínu. Hmm. Šel byste někdy studovat medicínu? Vás to vůbec nikdy nelákalo? Jsme na půdě kliniky. Přemýšlel jsem o tom, ale nakonec přece jenom jsem tíhl k jiným věcem. Nelituju toho, že jsem nakonec nestudoval medicínu. A někdy mi to taky táta nevyčítal, že jsem nepřevzal po něm jeho praxi. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Pane ministře, když vám nabídli, pamatujete si ještě na ten okamžik, když vám zavolali nebo nabídli post ministra zahraničních věcí, jak dlouhou dobu jste měl na rozmyšlenou? Poměrně krátkou, ale... Byly 2 hodiny, 3 dny. Ale zároveň zahraniční politika mě vždy zajímala, studoval jsem to v... De facto jsem se jí věnoval již předtím, než jsem přišel na ministerstvo zahraničních věcí, takže ta volba nebyla nějakým způsobem složitá. Pro mě to byla samozřejmě výzva. Nečekal jsem, že bych v poměrně mladém věku mohl zastávat takovou tu důležitou pozici. A doteď se musím přiznat, že se pořád učím. A myslím, že člověk prostě musí jenom se také nějakou mírou pokory k tomu postavit, že učený z nebe nespad. Mm-hmm. Někdy uděláme chybu, ale důležité je především je neopakovat. Ano. A napadlo vás tenkrát, než jste to přijal, že byste si třeba večer lehl a říkal jste si, co by mě tak mohlo nejhoršího v tom mém rezortu potkat? Co jste si představil v tu dobu, co třeba byste musel řešit asi tak nejhoršího pro vás? V té době asi takto jsem o tom nepřemýšlel, co by mě mohlo nejhoršího potkat. Nicméně třeba poslední rok přiznám, že jsme nikdo asi nečekal a pandemie nejenom, že tam má dopad vlastně na každý náš krok u nás provází, sledem to v televizi, má to vliv na náš každodenní život, nemůžeme dělat věci, které nás baví, ale ani diplomaté nemůžou dělat všechno tak, jak jsme byli zvyklí soustředit. Témata, která jsme řešili v minulosti, jsou dnes doslova přebita tím, že musíme řešit konkrétní problémy, které vznikají v pandemii. V posledních dnech to vidíme na česko-německé hranici. Takže třeba téma, jak dostat kamiony z jedné strany hranice na druhou, je něco, co před pár lety jsme si nedovedli představit, že vlastně může v sjednocené Evropě ještě být. Na to jsem slyšela takový černý vtip dneska od našeho režiséra, že jestli by nebylo lepší, že bychom vyhlásili německou válku, rychle bychom se vzdali a oni by potom se nás tak postarali tím jejich systémem. Co vy na to? Slyšel jste už ten vtip? Neslyším ho poprvé. No, vidíte. Tak to jsem ráda, že aspoň. Já se omlouvám, ale... Otázka. Naopak rád, že nikomu v dnešní Evropě vyhlašovat válku nemusíme, ani nehrozí, že nám někdo vyhlásí válku. Nečekala jsem ani jinou odpověď. Ale je pravda, že jsme si možná i zvykli, že v Evropské unii jsme od roku 2004 a těch několik málo let jsme si zvykli na ty příjemné věci, jakože na hranicích nás nikdo nekontroluje a najednou poslední rok se nám ukázalo, že ty hranice stále ještě existují, bohužel. Protože to komplikuje život. Dneska lidi se třeba nedostanou do práce, protože v Německu mají jiná opatření než u nás. Chtějí třeba od pendleru testy, což každému samozřejmě způsobuje problémy. A dnes ty kilometrové kolony na hranicích, to jsme znali možná za socialismu. No. Když se zeptám vás, kam nejraději cestujete, když pomineme dobu covidovou, ta tady s náma prostě bude zřejmě nějaký čas, než se s tím vypořádáme. Pojďme zvesela, nebo veselej začít. Kam nejraději jezdíte? Jaký kout světa máte rád, kromě České republiky? Když pominu rodný plzeňský kraj, Šumavu a jižní Čechy, tak poslední dobou raději a raději vlastně objevuju naše blízké sousedství.
mám rád takový trojúhelník, kde myslím, že jsme si hodně blízcí. Česko, Rakousko, Severní Itálie, Slovinsko. Mm-hmm. Vlastně jsou to země, kde dělají dobré pivo, dobré víno, mají tam štrůdl a řízek. Ale samozřejmě rádi objevujeme i vzdálenější destinace. Když jsem byl na studiích, nebo jsme studovali s manželkou, tak jsme samozřejmě rádi cestovali po světě s Batuškem a poznávali vzdálené země. To je tady vidět, že jste muž na svém místě, pokud děláte ministra zahraničních věcí, tak znáte ten svět. Na druhou stranu, když někam jedete jako ministra zahraničních věcí, moc nepoznáte. No to neprávě. Vy jste to musel už zvládnout předtím s tím Batuškem, s tou ženou, protože to jste asi poznal víc než teď. Jsme byli třeba s manželkou kdysi dávno v Mexiku, krásná země. Když jsem tam byl jako minister zahraničních věcí, tak jsem tam byl na 10 hodin, včetně všech jednání a cesty na letiště, takže skutečně poznáte většinou tu zemi maximálně z okýnka auta. A těšíte se na dovolenou s rodinou teď, že někam vyrazíte úplně inkognito? Určitě se těším. Určitě. Myslím, že všichni se těšíme. Pro všechny, kdo rádi cestují, tak ta dnešní doba, kdy moc se cestovat nedá, nebo se každá cesta znamená zbytečné nervy nebo víc nervů než normálně, tak už se těším, až to zase bude normální. Jaký zastupitelský úřad v zahraničí se vám nejvíce líbí a proč? Myslíte budovu nebo lidi? Budovu, lidi, prostě místo, jak to tam vedou. Máme krásné ambasády po světě, některé patří skutečně k zajímavým architektonickým nemyslí s kostům, ale rozhodně architektonickým výtvorům. Třeba naše ambasáda v Berlíně je zajímavá. Já teda nejsem úplně nějaký milovník brutalismu, ale naše ambasáda tam jsme má nějakou, toho Německa, že jo? Má docela zajímavý styl. Těžko vybírat. Těžko vybírat. Máme docela širokou síť ambasád. Vlastně po celém světě máme přes 100 zastupitelských úřadů a já jsem sám navštívil pouze menší část z nich. Líbí se mi třeba váš Instagram, když se teď dostanu k další otázce, a to jsou sociální sítě. Sám si obhospodařujete sociální sítě nebo máte třeba tým lidí, kteří vám s tím pomáhají? Oboje. Třeba jste zmínila Instagram, tak protože jsem zapomněl heslo, tak si to musím obhospodařovat sám. Takže to je můj koníček, zejména když třeba někam vyrazíme na výlet, tak rád si udělám nějakou tu fotografii, kterou potom sdílím. Samozřejmě třeba sítě, kde informujeme o tom, co se děje, zejména Twitter, tak s tím pomáhají i kolegové. A ještě poslední dotaz, pane ministře. Nechal byste se očkovat a jakým typem vakcíny? Teď máme na výběr širokou škálu. Pojďte nám dát nějaký příklad. Nechal bych se očkovat, až na mě přijde řada, tak se rád naočkuji. Jelikož cestuji, tak pro mě očkování není nic nového. Když chcete jet do Afriky, do Latinské Ameriky, kamkoliv do exotických krajů, tak samozřejmě k tomu patří to, že se očkujete na různé nemoci od zimnice, žloutenek, tyfu a další věcí, takže očkování se nebojím. Věřím, že vakcínu vyvíjí lidé, kteří tomu rozumí. A já jsem připraven se nechat očkovat jakoukoliv vakcínu, kterou schválí naše Evropská léková agentura, protože to schválí lidi, kteří skutečně ví, co dělají. Myslíte si, že bude skutečně povinný takový ten průkaz, že když někam pojedeme, že budeme muset ho mít? Vidíte to jako realitu, nebo spíš je to takovej nějaký mýtus, který koluje mezi lidmi? V tuto chvíli se bavíme s kolegy především v Evropě, jak usnadnit testování co nejrychleji, ať už tím, že se testuje, ale také, že se začalo očkovat. Ano. Já dlouhodobě byl nerad, aby se tady nějakým způsobem diskriminovalo, že kdo je očkovaný, může cestovat bez nějakých omezení, kdo není, tak nemůže. To určitě není cesta. Nějaké ale řešení, že zohledníme nějaké fázi krátkodobě, protože třeba lidé, kteří jezdí jako podnikatelé nebo zaměstnanci pracovat do zahraničí, budou na očkovaní, takže třeba budou mít snažší přístup. Je to možné, ale právě proto ta debata zatím stále běží, nemáme jasný závěr z ní.
Abychom nediskriminovali. Nechceme nikoho diskriminovat, protože jsou lidé, kteří se ani nemůžou nechat očkovat. A je třeba i možné, vy jste i sám říkal, že jste prodělal covid, je to tak, že třeba lidé, co prodělali covid a mají protilátky, bude se třeba zohledňovat i to, že budou mít nějaký aktuální výsledek testu, že mají protilátky, tím pádem by třeba ani nebylo očkování možné. I to budete třeba brát v potaz, myslíte? S tím tomu tak není. I kvůli tomu, že ani experti, odborníci se neshodnou, jestli ten člověk je dlouhodobě bezrizikový, že se nemůže nakazit, nemůže někoho jiného nakazit. Takže na tom zatím nepanuje bohužel ani shoda mezi vědci, mezi odborníky. I proto my jako politici, laici, tak tím jsme se nepřiklonili k tomu, že bychom toto zohledňovali. Já hlavně ale bych rád, že očkováním celou řadu dalších opatření dostaneme tuto nemoc pod kontrolu a to nám umožní se vrátit, nechci říct úplně ke starému způsobu života, ale minimálně k tomu, že právě třeba když někam pojedeme, tak vlastně nebudeme řešit, že nějaký covid je. Říká můj dnešní host, ministr zahraničních věcí, pan Tomáš Petříček. Já vám moc děkuju, pane ministře, za to, že jste byl u nás. Když byste měl ještě takhle na sociální sítě vystřelit takový ten odkaz, přátelé, jestli se vám naše video líbilo, tak lajkujte, odebírejte, dávejte srdíčka, palce nahoru. Jak to říkáte? Říkáte to někdy? Ne. Neříkáte? Neříkám. Tak já jsem to řekla teďko za vás. Ale děkuju, chcete, aby odebírali a dávali. Ale určitě. A děkuji za pozvání. Jsem rád, že jsem mohl tady dnes být, protože zdravotnictví, zdraví není jenom zdravotnictví, zdraví je to vlastně, jak člověk sám se o své zdraví chce postarat. A myslím, že to je zajímavé téma i do budoucna. Já vám moc děkuju za krásná, upřímná slova, za moc hezký a příjemný rozhovor. Děkuju. Děkuji a přeji hezký den. Taky.